Dobrý den, vážení soudruzi z Hradce Králové. Dnes vám přinášíme tuto jedinečnou reportáž o aktuálním počasí, které může mnohé překvapit. Podzimní teploty i nadále pokračují. Co tento vývoj udělá s vodou venku? Na tuto otázku se rozhodl náš reportér soudruh Šiška zodpovědět a je připraven na místě uskutečnit tento jedinečný experiment. Dobrý den, vážení diváci. Jak již říkal kolega ve studiu, dnes se dějí skutečně podivuhodné věci. Teplota je úctyhodných 11 stupňů Celsia a co víc, v noci by mohla klesnout až na 9 stupňů Celsia. Tento fenomén je zcela běžný na podzim a ten nás přivedl k zásadnímu experimentu, co se stane s vodou, když ji necháme venku při těchto nízkých teplotách. Nyní nalej vodu do této nádoby a my se vám opět za 2,5 hodiny přihlásíme, co tento podzimní mráz s touto vodou udělal. Ovšem nyní se podíváme na vyjádření vrchní meteoroložky Martiny Erbsové. V příštích dnech očekáváme zcela průměrné teploty, 11 stupňů přes den a 9 stupňů v noci. Sice to není mráz, ale přesto divákům doporučujeme dávat si pozor na vodu ve venkovních nádobách. Při těchto teplotách voda zůstane zcela tekutá. Ano, slyšíte správně, voda zůstane vodou. Děkujeme, Martino. Ovšem teď nastal ten okamžik. Právě teď zjistíme, co voda v nádobě po 2,5 hodinách udělala při zcela běžných teplotách na podzim. 11 stupňů Celsia. A dámy a pánové, vážení diváci, to je skutečně nečekané. Voda zůstala tekutá. Vzniklou situaci pro vás budeme i nadále sledovat a těšit se můžete i na další reportáže, mimo jiné o tom, jak voda zamrzá při -17 stupních. Matěj Šiška, Televize Nova.